Tak, já vám přeji pěkné dopoledne. Moje role je v tomto okamžiku dosti stížená tou skvělou přednáškou, kterou přede mnou měl pan profesor Doležel, protože představa, že vás teď mám přesvědčit o tom, že náš výzkum je také důležité, také důležitý a také důležitý pro lidstvo, bude dost obtížný. Ale pokusím se o to. Takže tady vidíte název mé přednášky. Chtěl jsem to pojmout bilančně, tedy co jsme za těch posledních 6 let udělali a k čemu v podstatě nám ta akademická prémie byla velkou měrou, doopravdy zásadní měrou nápomocná. A když jsem jako dal první nástřel toho názvu té přednášky, tak to vypadalo moc suše, tak jsem to trochu okořenil tím dodatkem, jestli tady dopadneme jako ty dinosauři, nebo jestli máme nějakou šanci jinou. Tak jednak tady je přehled toho, co bych chtěl zmínit. Protože už máme nějaké zpoždění na začátku, tak pokročím hned dál a řeknu vlastně, co je vlastní ten zájem té naší práce, to znamená, co jsme chtěli v té akademické, během té akademické prémie nebo řešení té akademické prémie dosáhnout. Takže cílem našeho výzkumu jsou meteoroidy, což jsou drobná tělesa sluneční soustavy, pocházející z komet a asteroidů, jsou natolik malá, že dosud není zatím možné pozorovat jednotlivě v odraženém světle, až na úplné výjimky těch větších fragmentů, pohybující na oběžných dráhách kolem Slunce. Tudíž jediný způsob, jak zkoumat, je během jejich krátkého okamžiku při srážce s atmosférou Země, kdy zazáří, vyvolají jev meteoru, který v případě jasných úkazů nazýváme bolidem. Hodným záznamem těchto krátkých atmosférických jevů můžeme určit přesně jak dráhy v atmosféře, tak, a to je strašně důležité, i původní dráhy těch těles ve sluneční soustavě a z toho usuzovat na jejich genetické souvislosti s mateřskými tělesy. Kromě toho jsme však schopni určit i údaje o jejich struktuře, složení, což lze opět stáhnout na jejich mateřská tělesa. A ve vzácných případech, kdy část původního tělesa přečká průlet atmosférou a dopadne na zemský povrch jako meteorit, je dokonce možné analyzovat tento materiál v laboratoři. Jedná se o ty nejcennější případy takzvaně instrumentálně pozorovaných pádů meteoritů, kterým říkáme meteority s rodokmenem, to je se známou předsrážkou dráhou ve sluneční soustavě. Význam studia malých těles sluneční soustavy dokládá například i fakt i vypuštění několika nákladných kosmických sond ke kometám a asteroidům v posledních letech. Nicméně výzkum bolidů však může přinést údaje o mnohem větším počtu těchto těles a navíc během průniku velkých meteoroidů atmosférou můžeme detailně studovat procesy, které průlet takového tělesa provází a pomocí toho teoreticky popsat průběh a možné důsledky případných katastrofických srážek s ještě většími tělesy. Tady jenom krátká bilance toho, co jsme obdrželi a co nám v podstatě umožnilo realizovat to, co jsme si předsevzali a i mnohem víc, než jsme si dokázali na začátku představit. Takže v našem případě jsme naprosto většinu té akademické prémie, kterou jsme vyčerpali úplně na jednu korunu, použili na investice, to znamená na výraznou modernizaci nebo vylepšení toho našeho hlavního experimentu a částečně na osobní náklady a provozní prostředky. Tak, to je to, co jsme dostali a teď bych řekl něco o tom, co jsme za to vykonali. Takže tady jenom ten náš hlavní, něco o tom našem hlavním experimentu. Náš hlavní experiment je takzvaná bolidová síť, která byla založena již v 60. letech minulého století.
mým předchůdcem doktorem Zdeňkem Ceplechou, a která se několikrát vyvíjela, modernizovala a v začátkem tohoto tisíciletí jsme přešli na automatický provoz, nicméně pořád ještě s kamerami, které využívaly ploché filmy. A to byl stav až do toho roku 2013, kdy jsme začali řešit ekonomickou prémii. Nicméně již předtím jsme vnímali pokrok digitální techniky a začali jsme vyvíjet ještě z prostředků, které jsme dostali od Astronomického ústavu, nový typ digitální bolidové kamery, takže když jsme začínali, měli jsme první funkční prototyp, nicméně ještě dost vzdálený tomu, jaký je současný stav těch kamer, které používáme nyní v bolidové sítě. No, za těch 6 let se ta bolidová síť změnila tímto způsobem. Jednak jsme vybudovali 5 nových stanovišť, což je logisticky docela složitý úkol. A na všech těch stanovištích jsou úplně nové přístroje a něco o nich vám teď řeknu. Tak to vypadá sestava na jedné stanici, to je domovská stanice v jižních Čechách, v Kunžaku, kde máme všechny typy přístrojů, které momentálně pro výzkum bolidů používáme. A to je jak ta hlavní digitální bolidová kamera, tak její spektrální verze, tak baterie kamer, které zaznamenávají přelety bolidů i třeba během dne, a tak potom ještě úplně nový systém, který zaznamenává přelet bolidů ve větším detailu. Je to videokamera, která se navádí na bolid a vidíme potom bolid v podstatně větších detailech. Tady jenom nějaké základní parametry toho našeho hlavního přístroje. Nebudu je tady rozebírat, jenom chci říct, že to je takový velmi schopný robot, který je schopen se vypořádat se všemi možnými situacemi a který naštěstí nezná noční únavu, takže pracuje spolehlivě v jakýchkoliv situacích. Tady jenom takový základní pohled na to, jak ty naše stanice vypadají. To jsou jedny z těch nových stanic. To je nejnovější na Slovensku v Rimavské Sobotě. Toto je stanice v Kocelovicích v jihozápadních Čechách. No, jak vypadají snímky z těch kamer? Je tu to docela světlo, takže ta noční obloha na tom moc nevynikne. Nicméně to, co je podstatné, získáváme celooblohový snímek a když potom přeletí bolid, tak na tom celoblohém snímku vypadá nějak takto. A součástí té kamery není jenom ten zobrazovací systém, ale je to i velmi přesný a rychlý fotometr, který nám umožňuje získávat velmi přesné údaje o průběhu svícení bolidu. To je mimořádně důležitý přístroj. V podstatě nedokážeme si představit, že už bychom byli závislí jenom na tom, co nám řekne ta fotografie, protože to, co se vlastně během toho průletu s tím tělesem v atmosféře děje, je daleko víc vidět potom na tom průběhu svícení, který máme právě z toho přesného fotometru, takzvaného radiometru. A to je přístroj, který jsme právě vyvinuli, nakonec i celá ta kamera je přístroj, který jsme vyvinuli ve spolupráci s jednou naší firmou, pražskou firmou Space Devices. Tady vidíme, k čemu nám slouží třeba ten fotometr. Tím jsme schopni určit přesně nejenom průběh svícení, ale i absolutní hodnoty. To je vyzářené energie, z toho jsme schopni určit, jak velké to těleso bylo. Kromě
Kromě toho přímého záznamu pořizujeme k většině bolidů, prakticky ke všem těm jasným, i spektrální záznamy, takže my máme tu informaci velmi komplexní, víme i základní informace o složení toho tělesa jenom z toho průletu, aniž bychom ho museli mít v ruce, tedy jako meteorit. Kromě toho, jak jsem říkal, používáme baterie videokamer, které pokrývají také celou oblohu. Ty pracují kontinuálně, ne tedy jenom v noci, ale i během dne. A tyto kamery jsou vybaveny ještě spektrálními mřížkami, takže i od nich máme tu informaci o složení těch zachycených bolidů. Ten záznam vypadá potom takto, tady je nultý řád a k tomu je spektrum, které nám říká ty základní informace, z čeho ten materiál byl. Takto vypadá ten záznam, když bolid proletí. A poslední přístroj, úplně nový přístroj, který v podstatě nemá ve světě pro výzkum bolidů ještě obdoby, tak to je systém, který v reálném čase je schopen vyhodnotit, že po obloze někde letí bolid. Během jedné sekundy, během přibližně půl sekundy předá informaci tomuto této rychlonaváděcí montáži, která maximálně do jedné sekundy je kdekoliv na obloze a potom, kde je kamera s vysokým rozlišením a ta potom sleduje ten vlastní let toho bolidu. To bylo pro nás takové sci-fi před 6 lety, že něco takového bylo nádherné podívat se na ten bolid zblízka, co se tam vlastně děje, jaké děje tam probíhají. No a nakonec se nám takový přístroj podařilo sestrojit. Tady vidíte jednotlivé sekvence a potom ten bolid, vidíte, že je pěkně v centru toho snímku navedený tak, že ta montáž se samozřejmě pohybuje, eliminuje pohyb toho bolidu a my vidíme, jak to těleso se rozpadá v atmosféře a tady bych chtěl jenom poznamenat, že tento bolid byl od té kamery vzdálen nějakých 480 km a přesto tam vidíme takové detaily. Takže to jsou přístroje, které používáme. Tady ještě jednou mapa té sítě a neznamená to, že pokrýváme území jenom České republiky. Tady je vidět, že v podstatě jsme schopni získávat data z celé střední Evropy, velké části Německa, Polska, celé Maďarsko, Rakousko, až k Jaderskému moři a až i velkou část Ukrajiny. Takže opravdu velké území, asi 1,5 milionu kilometrů čtvereční, které je pokryté právě tou naší bolidovou sítí. A co to znamená z hlediska dat? Tady jenom jsem přibližně napsal, že za takovou středně dlouhou noc získáme něco kolem 500 gigabajtů dat z těch všech kamer, které používáme. To samozřejmě musíme nějakým způsobem co nejvíce automaticky třídit, ty záznamy vyhledávat na tom to, co nás zajímá, což také vůbec předtím neexistovalo, to je to, co jsme, veškerý software a veškeré ty přístrojové věci si v podstatě děláme sami, takže na to automatické vyhledávání máme vlastní software, který jsme vyvinuli právě během akademické prémie, máme rozsáhlou databázi pro každý nalezený bolid, nejenom od těch snímků až po vlastní výsledky. A to všechno je archivováno, ukládáno a v podstatě neustále dostupné na serverech, které jsme taky pořídili za akademickou prémii, které mají celkovou kapacitu nějakých téměř 300 terabajtů. Tak, je to potřeba, protože tady vám jenom ukážu v
V podstatě od doby, kdy celá ta naše síť byla vybavena už právě těmi digitálními kamerami, tak od roku 2015, když uděláme statistiku, tak vidíte, že máme něco v průměru kolem 1200, loňský rok byl ještě lepší, nějakých 1400 více staničních bolidů za rok. S tím minulým systémem, který už byl automatický a už byl daleko výkonnější než systémy, které jsme používali předtím, jsme byli schopni zaznamenat něco kolem 200 bolidů. Takže vidíte, ten nárůst je doopravdy významný. No, tady bych jenom shrnul teda to naše instrumentální vybavení, takže v posledních 6 letech jsme zásadním způsobem inovovali a také výrazně rozšířili tu centrální část evropské bolidové sítě. Samozřejmě to jsem neříkal, máme spolupracující země jako Německo, třeba Holandsko a další, které patří do té takzvané evropské bolidové sítě, jejíž centrum je právě v České republice v Ondřejově a veškerá data i z těch sousedních států jsou zpracovávána u nás. Nicméně tam jsou používány pořád, jako řekl bych, dost zastaralé přístroje, takže převážně se spoléháme jenom na naše data. K tomu jsme významně zdokonali vlastní metody výpočtu a vyvinuli nové prostředky pro kompletní zpracování a analýzu našich dat. Byl to doopravdy složitý proces, který zcela změnil naší práci a který nám umožňuje získávat údaje o bolidech prakticky v reálném čase na velkém území střední Evropy v takovém rozsahu přesnosti a komplexnosti jako nikdy předtím. Jednoznačně tohle všechno dělá tento experiment momentálně nejmodernějším na celém světě a dosažení tohoto stavu bylo možné jak díky obrovskému úsilí a nasazení našeho relativně malého týmu, tak nepochybně i díky akademické prémii, kterou jsem tady získal v roce 2012. No a teď bych řekl něco o výsledcích, co tady se nám povedlo za těch 6 let, tak jednak bych se zmínil o bolidech a pádech meteoritů, protože to je takové nejviditelnější a chtěl bych zdůraznit, že to, co se s tebou budu prezentovat jako výsledky, tak to je pouze jenom taková špička ledovce, takové to, řekl bych, ta třešnička na dortu z toho, co se nám podařilo, protože těch výsledků a zajímavých výsledků je podstatně více. Nicméně, tak první taková oblast jsou ty takzvané meteority s rodokmenem, což jsou ty instrumentálně zaznamenané pády meteoritů. Obecně jsou to nejcennější případy, protože kromě té detailní informace o atmosférické dráze známe i tu přesrážkovou dráhu a tudíž i pravděpodobný původ nalezeného materiálu, který detailně můžeme potom zkoumat v laboratořích. To už není samozřejmě naše záležitost, tomu my už nerozumíme, ale samozřejmě spolupracujeme s dalšími institucemi, které jsou zase, kde jsou zase odborníci na výzkum meteoritu. Dosud je známo 35 takových případů na celém světě a tady musím říct, že za dobu trvání akademické prémie jsme se buď zcela nebo zásadní měrou podíleli na řešení celkem 7 těchto případů, což je 20% všech historicky známých meteoritů s rodokmenem na celém světě. A tak velká úspěšnost, v podstatě to jsme ani nečekali, že by bylo možné, protože každý ten případ je mimořádně cenný. Zmíním se jenom v krátkosti o jednotlivých, takže chronologicky v tom čase to bude nejdříve právě srážka malé planetky na Čeljabinském, jak už tady bylo řečeno, která byla 15. února 2013, kde jsme se zásadní měru podíleli na objasnění této události století. Dále pak výjimečně dobře zdokumentovaný pád meteoritu Žďár nad Sázavou z 9. prosince 2014, vyřešení velkého pádu meteoritu AB u Kodaně v Dánsku, předpovězení a nález meteoritu Štrbenberg v Německu a Hradec Králové u nás. A zatím posledním takovým případem jsou meteority Röntgen v Německu z minulého roku, z července minulého roku, které byly nalezeny opět na základě naší předpovědi.
A kromě toho jsme dokončili a publikovali práce o dvou významných pádech z minulosti, meteoritu Benešov a Maribo v Dánsku zase. Jenom krátce o tom, co se událo u Čeliabinsku. Nebudu zacházet příliš do detailů, jenom chci říct, že v tomto případě akademická prémie sehrála naprosto zásadní roli, a to právě v té možnosti využít, okamžitém využití těch peněz, tak, jak si v podstatě vzpomeneme. Protože nám se stala taková věc, že a jenom bych chtěl ještě k tomu Čeliabinsku říct, že to byl doopravdy mimořádný případ. To zaujalo všechny po celém světě a naprosto právem, protože já se potom zmíním, že jeden z těch závěrů, který je, že naštěstí to bylo správně vyhodnoceno, co se nad tím Čeliabinskem stalo, protože si musíme uvědomit, že to byla oblast, kde je soustředěn vojenský průmysl Ruska a kde jsou například raketová síla, takže doopravdy bylo velmi důležité, že tento případ byl správně vyhodnocen a že nedošlo doopravdy k nějaké větší destrukci, která mohla klidně nastat, a řekl bych, že je to jeden taky z podstatných výsledků naší práce, že jsme se podíleli také na tom, aby nemohlo dojít k záměně přirozených těles za nějakou například raketu. Tady bych chtěl říct, že všichni to zajímalo doopravdy z oboru všechny vědce na celém světě. Všichni byli na stejné startovní čáře, protože nikdo neměl žádná vlastní data, vyjma snad infrazvukových dat ze sítě CTBTO, která je globální a slouží jenom na monitorování zákazu testů jaderných výbuchů, a která právě pořizuje infrazvukové záznamy, mimo jiné právě i bolidů. Tak to byla snad jediná vědecká data, která byla mimo to, co bylo potom volně dostupné na internetu, což byla záplava videozáznamů, především z palubních kamer automobilů. A tam šlo o to, že vyhodnotit takový záznam je velice pěkný, ten bolid tam vypadá velice pěkně, ale vyhodnotit je prakticky nemožné, protože když vám to auto jede, málo kdy víte přesně i, kde se nachází, a teď vám tam proletí bolid, tak přesně určit, kde na obloze se to událo, je velmi obtížné. My jsme měli štěstí, že vybrali jsme si v prvním týdnu hned po jevu asi 7 takových záznamů, které byly ze stacionárních kamer, to znamená, to auto třeba stálo někde na semaforu, a pomocí jednoduché aplikace Google Earth jsme určili směry, kde ten bolid byl, a během týdne jsme publikovali první dráhu, kudy to těleso letělo. Také jsme identifikovali to, že ta díra v ledu, která se našla na jezeře Čebalku, určitě patřila k tomu jevu. A na základě tohoto a od vysílání to v České televizi se nám ozval montér z té oblasti, který se nacházel právě v epicentru jižně od Čeliabinsku, a nabídnul nám pomoc, načež teda jsem s ním měl několik skypových rozhovorů, a slovo dalo slovo, a ten člověk se ukázal jako mimořádně schopný a byl schopen pro nás vytipovaná videa, která jsme měli, skalibrovat. To znamená objet ta místa, přesně tu pozici, kde to auto se v tu chvíli nacházelo, a pořídit snímek oblohy, noční snímek oblohy, tak, abychom mohli ten záznam zredukovat. Byla to mimořádně zajímavá spolupráce, také velmi nebezpečná, protože on byl několikrát zadržen policií, protože dělal něco, fotil někde, kde neměl, a podobné věci. Ale nicméně k tomuhle všemu přispěla právě akademická prémie, proto to říkám.
že my jsme mohli tímto způsobem okamžitě jako použít prostředky na to, aby on si tam pořídil aparatu, vhodnou aparaturu na to, na ty kalibrace a v podstatě tam šlo o to, že se to musí udělat hned do té doby, než nastane vegetace, protože to bylo v únoru, protože tam musíme vždycky použít jak terestrické objekty, tak teda objekty na nebi. A jakmile už by byla vegetace, změnil by se tvar těch terestrických objektů a už by ty kalibrace nešly použít. Takže, nebo velmi obtížně. Takže my jsme takto dokázali skalibrovat dohromady něco kolem 30 záznamů a to nám právě umožnilo potom dále, díky zase skvělé práci kolegy doktora Borovičky, analyzovat podrobně, co se vlastně nad tím Čeljabinskem stalo a v podstatě jako jediný jsme potom měli to výsadní postavení publikovat tuto práci jako hlavní autoři v časopisu Nature, kde jsme měli i titulní stranu. Takže to byla velká událost a v podstatě ten závod těch jednotlivých týmů z celého světa nakonec se nám podařilo tímto způsobem víceméně vyhrát. V krátkosti jenom tady zmíním další případ, výborný případ, který se nám podařil vyřešit. V podstatě vyřešili jsme ho již předtím, než jsme získali akademickou prémii v roce 2011 a 2012, nicméně ta vlastní publikace byla to titulní publikace v časopise Astronomy Astrophysics a přímo časopis tomu udělali tiskovou konferenci, takže to bylo taky výjimečné. Další pád význačný, který se udál a ke kterému je v podstatě o každém pádu by se dalo mluvit velice dlouho a je k tomu nějaká zajímavá příhoda. Tady k tomuhle pádu je meteorit už dělal nad Sázavou. Ten je zajímavý tím, to byla taková odměna za to, co jsme v roce 2013 a 14 dělali, že jsme za v podstatě dva roky byli schopni všechny ty naše předchozí ty stanice zmodernizovat a instalovat tam ty naše bolidové kamery a poslední kameru, poslední stanici, kterou jsme takto vybavili, byla stanice Kuchařovice u Znojma, kam jsme dali kameru právě 9. prosince a když jsem se tehdy vracel z Kuchařovic do Ondřejova, byli jsme za Pelřimovem, tak už bylo právě těsně po setmění, tak najednou koukám na oblohu a na oblohu se zablesku a říkám, hele, viděl jsem bolid a kolegové v autě mi říkali, no, že už mi z toho teda asi přeskakuje v hlavě, protože vidím všude bolidy, no nicméně přijeli jsme do Ondřejova a to, co třeba ty kamery umí, tak ty si jsou schopni sami ten bolid najít a sami ten záznam vyhodnotit v reálném čase a v počítači už byly snímky z jednotlivých kamer, doopravdy letěl obrovský bolid. Čekal na mě už doktor Borovička a okamžitě jsme to začali řešit a druhý den už jsme byli v terénu a hledali jsme meteority, což se nakonec potom podařilo. Takže to byl tento bolid, pak jsme čekali do roku 2016, který byl v podstatě nejúžasnější v tomto směru. Začalo to hned 6. února, kdy byl obrovský bolid na severu Evropy. Podařilo se nám k tomu získat nějaké záznamy cizí a také naše ty radiometrické záznamy. Nakonec se nám podařilo celý případ vyřešit, publikovat a našlo se tehdy poměrně velké množství meteoritů, ale to nebyl takový ten nejcennější případ, kdy se to prvně předpoví a pak se najdou meteority. Tady to spadlo na předměstí Kodaně a meteority se našly v podstatě okamžitě po pádu. Opačný případ byl v podstatě za měsíc na to, včera jsme měli 3. výročí, pád meteoritu Stubenberg v Německu. Ten díky právě těm našim kamerám a efektivnosti jejich záznamů, protože bylo
hodně špatné počasí, tak se nám podařilo na 5 kamerách najít aspoň část dráhy toho letu, toho bolidu. V podstatě během jednoho dne jsme určili pádovou oblast, kde by měly ležet meteority, kam tedy, to jsem okamžitě poslal německým kolegům a ti v podstatě první hledací den našli hned první meteorit v tomto místě a potom postupně nacházeli další meteority a ten největší, více než jedno kilogramový, tak ten našli takovým kuriózním způsobem. Vždycky říkám, že je dobře, když meteorit spadne Německu, protože německá důkladnost je pověstná i v tomto a je opravdu neskutečná, protože ti dva hledači, kteří tam hledali, tak to už byl třetí týden, kdy tam trávili a tak věřili těm předpovědím a výpočtům, když jsem jim řekl, že tady by měl být 1,5 kilogramový meteorit někde v této oblasti, tak doopravdy prohledávali metr po metru a na sklonku dne, když už v podstatě museli být strašně unavení, tak si všimli větvičky na zemi uražené, no zvihli větvičku, pod větvičkou byla jamka a v jamce byl takovýhle krásný meteorit, tak občas se podaří i takovýto nález. Vzácné na tomto případě je, že k němu máme i spektrální záznam z té naší spektrální kamery, v podstatě první, to byla v té době první spektrální kamera, kterou jsme měli nasazenou. Potom hned, ještě v roce zase na jaře 2016, byl velký bolid nad severními Čechami. Bohužel bylo tu noc, i když to byl květen, bylo zataženo. Pouze 3 naše kamery, jedna teda zaznamenala celou dráhu bolidu, další zaznamenala jenom část té dráhy, ale přesto se nám podařilo určit pádová oblast, kterou jsme zveřejnili v tomto případě a jeden náhodný nálezce doopravdy v té předpovězené pádové oblasti našel jeden pěkný meteorit. Oznámil nám to až 3/4 roku poté, protože se obával, že bychom mu ho vzali, což tedy neděláme, ale samozřejmě pro vědecké účely ho použijeme. A ten poslední případ je případ bolidu Röntgen v Německu. Zase velice zajímavý případ v tom, že byl od nás velice daleko. Ta vzdálenost byla 450 km od té nejbližší stanice. Přesto, i když tady to vypadá takové celkem nic na obzoru, tak okamžitě jsme to vyhodnotili jako zajímavý případ. Zase hned pár hodin po průletu jsem informoval kolegy v Německu. Poslali jsme jim pádovou oblast, kterou jsme spočítali na základě 2 našich snímků a 1 snímku právě z té německé části bolidové sítě. Pro zajímavost, ta pádová oblast leží poblíž Rýna na hranici s Francií, či je doopravdy velice daleko od našich kamer a přesto jsme schopni určit polohu toho tělesa s přesností, řekněme, na nějakých 50 metrů v atmosféře. Takže doopravdy i na takto velké vzdálenosti ty přístroje vypadají velice jednoduše, ale řekl bych, že jak přístroje, tak ty metody, které používáme, jsou takové, že doopravdy jsme schopni z toho určit, které nejenom kde přesně to těleso letí, odkud přiletělo, ale teď už jsme si docela jistí, i když namodelujeme tu pádovou oblast, tady si můžete všimnout, že tady třeba ta pádová oblast má takovýto zajímavý tvar, v předchozím případě má třeba takovýto tvar, vždycky se tradovalo, že je to pádová elipsa, nic takového neexistuje, je to vždycky, záleží na tom, jak to těleso fragmentuje v atmosféře, z jakých bodů vůbec počítáme ty pády meteoritů. My jsme schopni určit právě z těch světelných křivek nejenom, kde k tomu uvolnění těch meteoritů došlo, ale i třeba distribuci jejich velikostí a tak dále. Takže to je velice komplexní informace a v podstatě ty nálezy, které máme, tak ty nás utvrzují v tom, že to je správně. Tak, tady jenom bych chtěl říct, jak je to se situací globálně, čili v celosvětovém měřítku.
Celkem, jak jsem říkal, je 35 známých, historicky známých těchto meteoritů s rodokmenem a z toho my jsme se buď zcela nebo aspoň významnou měrou podíleli na více než polovině z nich, čili z toho je vidět, že to naše postavení je tak nějak výsadní v tomto oboru. Tady jenom k čemu je to dobré, ty meteority s rodokmenem, ale to už jsem víceméně říkal, takže to přeskočím. Zmínil bych ještě dva takové jiné bolidy, které byly něčím zajímavé. Především tento případ, to byl případ, zase nám příroda hodně pomohla, že v podstatě první kameru digitální, kterou jsme měli mimo Ondřejov, tak nějaký třetí týden po její instalaci 13. ledna roku 2014 byl zaznamenán takový nenápadný bolid, ale jak se později ukázalo, tak to bylo velice zajímavé těleso, které se pohybovalo velice malou rychlostí. Rychlostí menší, než je úniková rychlost z dráhy zemské. Čili to bylo velmi zajímavé. Naštěstí jsme k němu měli i spektrum, takže jsme viděli, že se jednalo o přirozené těleso, že to nebylo umělé těleso. A jak se ukázalo, tak to byl v podstatě prvně zaznamenaný, zachycený, přirozený satelit Země, takzvaný Minimoon. Byla z toho zase velmi pěkná publikace spolu s kanadskými kolegy, kteří zase umějí lépe modelovat zpětně ty, integrovat heliocentrické dráhy těch těles. V tomto případě to nebyla heliocentrická dráha, protože to těleso se pohybovalo na vázané dráze s naší planetou. No a poslední takový zajímavý případ byl superbolid, to už jsou bolidy, které jsou vidět i za dne, ale toto byl noční případ, nicméně při úplňku nad Rumunskem. To jenom dokazuje, že jsme schopni pozorovat i takto daleko bolidy, a to byl, tam se ukázalo, že se jednalo o velmi speciální typ materiálu, který se vyznačoval velkou mikroporozitou a je to v podstatě jediný takový typ bolidů, který jsme do té doby pozorovali, nebo nejenom my, ale který je takto známý. No a teď se dostanu v rychlosti jenom k těm dinosaurům, jak to tady s námi vypadá. No, stala se taková zajímavá událost v roce 2015 na podzim, najednou jsme začali pozorovat velké množství bolidů. Trochu jsme tušili ten jejich původ, že patří k meteorologickému roji Taurit, nicméně netušili jsme úplně, proč najednou jich je tolik, protože obvykle tento meteorologický roj je pravidelně činný, ale svojí aktivitou relativně slabý. A občas jsou pozorovány bolidy z tohoto meteorologického roje, ale není jich tolik. No, tady najednou během 14 dnů jsme měli přes 200 bolidů, které patřily k tomuto meteorologickému roji, tak nás samozřejmě zajímalo, co vlastně se událo. Chtěl bych podotknout, že tohle je práce, které si možná vážíme ještě daleko víc než těch meteoritů s rodokmenem, protože je plně založena na našich datech. Žádný jiný tým, byť ty tauridy byly pozorovány celosvětově, nějak nebyl schopen to až takhle vyhodnotit. Je to pro nás celkem špatné období, protože je to období konce října a listopadu. Nicméně i přesto teda ta naše síť byla dost efektivní. Zaznamenali jsme, jak jsem říkal, něco kolem 200 bolidů. Čísla nemusíte vidět, jenom že jsme doopravdy hodně počítali. A co vlastně z těch dat my jsme schopni zjistit? Když jsme začínali jednotlivé parametry vynášet do takových celkem logických grafů,
tak jsme zjistili, že kromě těch standardních taurit, které mají poměrně velký rozptyl, se tam nachází ještě další a to je právě ta většina, která způsobila tu vysokou aktivitu, která je velmi kompaktní a jak jsme zjistili, nachází se v rezonanci orbitálních drah 7:2 vzhledem k planetě Jupiteru. Když jsme si to vynesli schematicky do grafu, tak ty dráhy vypadají takto, jsou velmi dobře definovány. My kromě těch drah jsme schopni určit i základní fyzikální parametry těch těles a zjistili jsme, že čím větší ta tělesa jsou, tak tím jsou křehčí. My jsme pozorovali doopravdy od slabých meteorů až po doopravdy superbolidy, to znamená rozsah hmotností něco kolem 7 řádů. A samozřejmě nás zajímalo, co nám to vlastně říká, když jsou tam nejenom malá, ale i relativně velká tělesa, tak nás zajímalo, jestli tedy tam nemohou být ještě větší tělesa. A začali jsme hledat v databázi známých asteroidů a nakonec se nám podařilo identifikovat dva asteroidy, které doopravdy ve všech parametrech splňují to kritérium příslušnosti k této nové větvi právě meteorického roje Tauri, kterou jsme objevili. Jsou to tyto dva asteroidy. To, co je na nich nejpodstatnější, je, že vidíme, že jejich poloměry jsou někde kolem 200 až 300 metrů, skoro okolností obou stejná velikost. No a tak co nám to co nám to v podstatě říká, trošku můžeme vidět na této animaci, já to mám tady vždycky na černém pozadí, takže tady to není moc dobře vidět, ale tady teď se mi ta animace spustila automaticky, jak měla, a teď se mi už asi ani nespustí. Takže to teda přeskočíme. No, co z toho všeho vyplývá, že jak jsem říkal, objevili jsme novou větev právě toho meteorického roje Taurit, která se vyznačuje, že v této rezonanci, což bylo i předtím teoreticky předpovězeno, teď jsme to jednoznačně potvrdili. A co je podstatné, že můžeme doopravdy téměř s jistotou tvrdit, že kromě toho, že jsou tam tělesa, která jsme pozorovali, to znamená až do velikosti řádově metrů v průměru, tak jsou tam i podstatně větší tělesa, o průměrech rozhodně větší než 100 metrů a když jsou tam takováto tělesa, tak jsou tam určitě i tělesa menší, řádově 10 až 100 metrů a to už jsou tělesa, která tam určitě budou četnější a to, co jsem neříkal v tom případě toho Čeliabinsku, je to, že to bylo přibližně 20-metrové těleso, odhaduje se 19 metrů v průměru, nějakých 12 000 tun na začátku a tam tehdy prakticky k žádným závažnějším škodám nedošlo a bylo to doopravdy jenom tím, že jsme měli, nebo tam měli obrovské štěstí, protože k tomu hlavnímu výbuchu, kde se uvolnilo nějakých 500 kilotun, ekvivalentu TNT, tak došlo ve výšce 30 kilometrů. A díky vlastnostem atmosféry, která doopravdy značně zeslabila tu rázovou vlnu, která tam vznikla a která je v podstatě nejnižší větší složkou právě i atomového výbuchu, tak
došlo k tomu, že na Zemi ta rázová vlna už přišla značně zeslabená a skončilo to jenom jednou povalenou továrnou a nějakými rozbitými skly a nějakých 1500 lidí vyhledalo nějak ošetření, ale nic vážnějšího se nestalo. Kdyby k tomu výbuchu došlo třeba jenom 5 kilometrů níže, což by se klidně mohlo stát, tak to epicentrum bylo 35 kilometrů od 2milionového města, tak by tam byly možná desítky tisíc mrtvých lidí na Zemi. Takže doopravdy nás musí zajímat i tělesa těchto velikostí a my víme, že v těch tauridách určitě jsou. Bohužel objevování těchto těles předtím, než se srazí ze Zemi, je velmi komplikované, protože je to kometární materiál, to znamená, že ta odrazivost, to albedo je velmi nízké a tudíž ta tělesa se velmi obtížně dohledávají. No, ale nicméně prvně známe teda doopravdy definovaný zdroj těles, který je potenciálně nebezpečný pro naší planetu. To se nám podařilo tady takto publikovat. A jak jsem říkal, poprvé tady exaktně známe definovaný zdroj potenciálně nebezpečných těles pro život na Zemi. Doteď jsme o tomto nebezpečí uvažovali pouze obecně. A tak se musíme koncentrovat na to, abychom vyhledávali tělesa na těchto drahách a zkoumat jejich dráhový vývoj a případně vyvinout technologie na odvrácení jejich srážky se Zemí. No, abychom nedopadli takhle, taková naštěstí animace, která ovšem by mohla nastat při takové srážce, řekněme, ze 100-metrovým tělesem už reálných rozměrů. No, nebudu v té tragédii pokračovat tady, protože nemá cenu panikařit a žít ve strachu, co se nám může stát. Rozhodně pro každého z nás jsou pravděpodobnější jiná nebezpečí než třeba srážka s asteroidem, ale rozhodně je dobré si i toto nebezpečí uvědomit a případně se mu snažit vyhnout. Jsme vlastně jediní obyvatelé této planety v celé dlouhé historii, kteří disponují nebo v blízké budoucnosti budou disponovat technologii, které jednak toto nebezpečí mohou včas odhalit a také s ním něco udělat tak, abychom právě se vyhnuli osudu dinosaurů. Tak. Co říct na úplný závěr? Snad aspoň se mi podařilo trošku ukázat, že tento i předchozí výsledky naší práce jsou, myslím, dostatečným příkladem toho, že naše zdánlivě velmi abstraktní práce má význam nejen pro základní poznání lidstva, ale taky v určitých směrech i pro udržení jeho existence. No, a na úplný závěr shrnutí významu, tedy jaký pro nás měla akademická prémie. Snad se mi podařilo aspoň částečně ukázat, že díky této mimořádné podpoře bylo možné pozvednout tento tradiční obor astronomie u nás na mnohem vyšší úroveň, a to nejen vůči úrovni z roku 2012, ale dokonce i vůči tomu, co jsme si od akademické prémie na začátku slibovali a plánovali. Vše se toto už projevilo i ve velmi kvalitních publikačních výstupech a co je možná ještě důležitější, je rozsah rozpracovaných témat, jakož i nových výsledků, které nám zajisté tento dlouhodobý experiment přinese, tedy pokud budeme mít zajištěno jeho další financování. Takže snad je to příslibem úspěšného rozvoje našeho výzkumu pro roky budoucí. Zpětně vidím, že tato podpora přišla přesně včas. Já jsem totiž žádal už v roce 2008, postoupil jsem do druhého kola a naštěstí jsem tu prémii nedostal tehda. Takže někdy je člověk vděčný za to, že neuspěje. Protože v té době ještě nebyl ten digitální věk tak rozvinutý a rozhodně bychom nebyli schopni s tím docílit toho, co se nám podařilo teď. Já bych chtěl jenom zopakovat to, co tady už říkal přede mnou pan profesor Doležel, že akademická prémie je fantastický nástroj podpory výzkumu. A velice se přimlouvám za to, aby akademie tento typ podpory doopravdy co nejvíc rozvíjela a doopravdy vyhrávala týmy, které si to zaslouží a třeba těch akademických prémií dávala i více, protože já si myslím, že doopravdy to je ten nejefektivnější způsob, jak ty
peníze na výzkum investovat. A na úplný závěr samozřejmě chci poděkovat tedy samozřejmě Akademii věd za tu fantastickou podporu, které se nám dostalo a díky které se nám snad podařilo pozvednout obor, který se mi stal celoživotní náplní na úroveň, o které se ani mně nesnilo. A samozřejmě dosažení toho všeho, co jsem zde prezentoval, je velkým dílem také zásluhou mých nejbližších spolupracovníků a týmu, který Fond Dřehově vedu. Samozřejmě ze všeho nejvíc musím vyzvednout práci kolegy doktora Jiřího Borovičky, který je tady se mnou, vynikajícího odborníka a nejbližšího kolegy, který se velkou měrou zasloužil právě o naplnění mnoha vědeckých výsledků spojených s řešením akademické prémie. A zrovna tak musím ocenit další lidi z týmu, ať už teda dalšího vědeckého kolegy nebo celého technického personálu, bez kterého by naplnění cílů akademické prémie nebylo možné. Samozřejmě mi ze všem pomáhá rodina. A na úplný závěr takové speciální poděkování patří mému vzoru učiteli a po 20 let blízkému spolupracovníkovi doktoru Zdeňkovi Ceplechovi, který tento obor založil, rozvinul a naše snažení již prakticky 10 let sleduje už z vyšších sfér, tak snad se nás kouká s potěšením. Takže tím bych zakončil. Ještě tady ukážu jeden takový vesmírný obrázek, který je dobrý si vždycky uvědomit tu naši velikost nebo malost, jak se na ten obrázek kdo podívá. Je to veškeré naše osudy a naše dění se odehrává na této tečce. A ta tečka je takovou tečkou dokonce z nejbližšího možného objektu ve vesmíru, který s námi sousedí, což je planeta Mars. Vynechám-li měsíc. Takže z větší dálky už nejsme vidět skoro vůbec. No, tak děkuji vám za pozornost a občas se koukněte na nebe, to tam pěkný.